Já se dívám, že máme dokonce s mikrofonem, který upadl, a to vůbec nevadí. Tak, teďkom za malou chvíli se naše menší soukromá party přemění v tom, že tady vystoupí jiná kapela, a to kapela Karvinská, a bude to Lukas J. Band. Takže ještě jednou díky moc velké kapele Tyha, já jsem si to moc užil. Taky věřím, že připravíme úplnou atmosféru pro Lukas Jibin. Takže kluci, pojďte, vystřídáme se a tímhle dnešní večer ukončíme. Abych už možná říkal věci dopředu, v prosinci budou dva koncerty, ale oba dva koncerty nebudou tady, ale budou v Agape. A budou to legendární beatové formace na oborech, a to bude 3.12. a 2.12. T4. Takže tyhle dvě kapely. A ti z vás, kteří jsou připojeni na Facebook, na naše stránky, tak už ví, že například se můžeme těšit v příštím roce na kapelu Vohnout, taky na kapelu Staré pušky, anebo třeba na kapelu Prague Conspiracy.